Ahoj přátelé a vítám vás u nového videa na kanále Karotka, ve kterém si uděláme takovou intenzivní městskou jízdu na Aprili ESR2 Evo. Pojďme na věc. Představte si situaci, že jste motorkář, máte tu svoji nabušenou motorku, se kterou řežete okresky, strestáte každého majitele GTčkyho Golfu a tak dále, ale přece jenom do práce na té svý tisícovce jezdit nechcete. A zároveň chcete být věrný značce. No a tady si vyzkoušíme, jestli tahle koloběžka, která se prodává pod brandem Aprilie, se zvládne poprat s nástrahami běžného malého města. Zkusíme si samozřejmě nepříjemnou dlažbu, stoupání, brzdění, přejíždění čivav a jiných vlastně nerovností a všechno ostatní. Jedem. Tak, tahle koloběžka má oproti jiným mašinám jednu velkou výhodu a to je to, že běží na 48V systému. Upřímně řečeno, já se vždycky snažím najít nějaké přirovnání, abyste to třeba chápali a podobně. V principu bychom tady mohli najít připodobnění k tomu, když máte auto, které má stejný výkon, ale jedno je šestiválec, třeba 3 litr, a druhé je čtyřválec, třeba 2 litr. Typicky se dalo takhle porovnávat před nedávnou dobou Volvo, jestli říkám dobře XC90, to je jejich velké SUVčko, které mělo a stále pouze má naftový čtyřválec 2 litr, a v porovnání s Audi Q7, které mělo podladěný 3 litr. Obě dvě ta auta měla výkon kolem 200 koní, ale ta Audi ve finále mnohem lépe jela a mnohem méně žrala. Tím pádem tady je to něco podobného. Tento vyšší napětí má prostě jednoduše takový jako lepší odpych, protože když máte vyšší napětí, tak nemusíte z té baterky rvát nesmyslný obrovský proudy, což teda některé značky dělají, že jo? A víme který. A funguje to opravdu dobře. Tato koloběžka má ten odpych jako fakticky strašně pěkný. A má ho tak pěkný, že vás potom až překvapí, jak vás zarazí ten omezovač na 25 km za hodinu, u kterého jsem nenašel způsob, jak by šel zrušit. Což je asi na jednu stranu trošičku škoda, protože těch 48 V by dovolilo té koloběžce podle mě jet i mnohem rychleji, než jezdí třeba 36 V koloběžky, kde ten omezovač jde zrušit. A když dám přirovnání, tak třeba Ninebot G2 Max, což je parametrově velmi podobná koloběžka s podobnou cenou, tak má 36V systém a když je odemčená, tak jede plně nabitá 35, ale už dneska teda odemknout nejde, takže neřešíme. Ale každopádně plně nabitá jede 35 a potom ta maximálka klesá až k těm 25, i když je furt odemčená. A 550 koní? Not bad. Jakože svinsky not bad, že jo? Ale tady ta koloběžka, kdyby se odemkla, tak by podle mě měla přes 30 až do úplného vybití. No, to čert vem. Hele, pojďme se podívat na komfort. Celý jsem to profrčel krásně rychle, aniž bych se k tomu dostal. Musím říct, že na té dlažbě strašlivě rozhoduje to, jakým způsobem si nafoukáte pneumatiky. A je velká výhoda, že pneumatiky jsou nafoukovací. Jde o to, že odpružení tady sice je, ale jak už jsme si říkali při té první jízdě, tak to odpružení je spíše o tom, že by takhle teď jsem tady trefil dvě nepříjemné věci a to mi to odfiltrovalo. Ale tahle koloběžka není pohoupáníčko, měkký a podobně, což ve své podstatě nejsou. Děkuju! Což ve své podstatě nejsou žádné městské koloběžky, by byly vloženě jako uhoupané, když vezmu tady tu jako klasickou, furt jako městskou a la Xiaomi konstrukci. Jo, samozřejmě jsou tam i výjimky, ale OK. A zase jsou dražší. Tím pádem to pružení, jo, teď tady zkusím tady trefit tady ten vyvřelej asfalt. A dobrý, jako u toho prvního jsem samozřejmě naskočil, protože to bylo plynulý nájezd a u toho druhého tam je to vloženě jako vyfiltrovalo tu hranu, která tam byla a tím pádem jí to zvládlo velice příjemně. Já jsem si dneska nafoukal pneumatiky vpředu na 2.7, vzadu na 3 bary, což má jednu velkou výhodu. Ta koloběžka má opravdu super odpich, protože jsme jí zmenšili ten valivý odpor. A já se dovolím zastavit, vyplivnu mouchu z pusy. Dovolím si jednu otázku, jo? Já jsem doteďka jel po kombinovaným povrchu chodník a jakoby cyklostezka. Teď jsem přijel sem a nevím, jestli už je to chodník, nebo jestli je to furt jako kombinovaný. Podle mě je obrovský problém, že my koloběžkáři vlastně jako nesíme na chodník, s čímž v principu souhlasím, ale nikdo nám neřekne, kde ten chodník je, takže prostě tam, kde to nevypadá očividně jako chodník, tak tam prostě jako jedu, no, a doufám, že nedostanu po čuni. Nebo spíš přes čuňu od nějakého četníka.
Každopádně tady radši vyskočím na silnici, abych tam zbytečně neprovokoval. Takže chci se dostat k tomu komfortu. Tam jde v principu o to, že čím více nafoukáme, tím lépe to pojede a tím dál to pojede. Ale samozřejmě snižujeme ten komfort. Ve chvíli, kdy já bych si tam nafoukal třeba jenom 2 bary a s mojí váhou 80 kg by to bohatě stačilo, tak by ta koloběžka byla mnohem pohodlnější, ale měla by samozřejmě horší akceleraci a menší dojezd. Tak či tak musím říct, že téhle koloběžce velice pomáhá to, že je dle mého názoru, a myslím si, že s tím bude souhlasit každý, kdo na ní vleze, docela slušně vyrobená. Tady z kopce jedu prostě rychleji, než ta koloběžka dokáže. A už mi to ani neukáže víc, to je docela dobrý. Tady je velká výhoda, že ta koloběžka je dobře vyrobená, takže ta pevná konstrukce do sebe umí absorbovat spoustu těch ran. Děkuji. A tím pádem za prvé, vy neslyšíte žádný pazvuky. To znamená, nemáte ten jako vjem, hele, je to krám nepohodlný, protože nic na tom nedrnčí, nevrže, nechrastí, což je super. A za druhé, ta konstrukce jako něco málo absorbuje. Z mého pohledu, jakožto městská koloběžka, ten komfort je fajn. I tak si dovolím ale osobní vsuvku, že bych si možná to pružin dokázal vstavit malinka to měkčí. Co mě teda jako zatraceně hodně překvapuje, to jak tady do toho kopce ta koloběžka. Na toho prvního jela 20, tady jedu 18, 19, ona zrychluje dokonce, 20. Cože? Hele, já vím, že to je neporovnatelný, protože tahle koloběžka má 48V systém, nominální výkon 500 a špičkový 700W. Ale když jsem si koupil svoji první Xiaomku, která měla teda nominální výkon poloviční, špičkový byl myslím kolem 500, tak ta koloběžka tady nevyjela. A teď jedu prostě na stejně velký koloběžce, vlastně podobně, která má ale desítky kola, takže mnohem lepší komfort. Je odpružená. Mám motor v zadním kole, což je lepší pro tu jízdu, že jo? A krásně to vyjedu. Takže jako za mě Aprilie je do města úplně bez problémů. Točíme se? Joj, to jsem to trošku přejel s brzděním. Pojďme se bavit o brzdném systému, který je dle mého názoru tady takový, jak to říci, nechci říct, že to je vložené negativum, ale je to prostě věc, to jak je to nastavený, se kterou je nutné počítat. Brzdový systém je zde složen z brzdy bubnové v předním kole, která je spíše taková jako nouzová, a brzdy elektrické nebo elektronické typu rekuperace v kole zadním. A je nutné si říci, to paní to slušně vyšlapala, teď jsem si všiml, že má teda motor vzadu, a je nutné si říci, že ta brzda, ta elektrická v motoru, je poměrně dost silná. Což se samozřejmě hodí, když potřebujete prudce zabrzdit, tak to funguje. Problém potom ale nastává ve chvíli, kdy potřebujete si jen tak jako lehce přibrzdit do zatáčky, a ta koloběžka zabrzdí asi o trošičku více, než byste čekali. Není to o tom, že byste místo přibrzdění měli prostě plný pedál, jak by se dalo říci, ale zkrátka jednoduše v těch nižších rychlostech, čím totiž pomalej jedete, tak ta koloběžka přeže brzdí trošičku intenzivněji, na ten úplný začátek. A počkáme, necháme odejít. A z toho důvodu, když chcete jezdit jakoby ve městě a jen tak se jako trošičku přibrzďovat, Tak to vás asi překvapí, že ta brzda je trošičku akčnější, než by musela být. Spoustu, dalo by se asi říci, když to jakoby srovnám s má to start z nule? Asi jo. Jo, má ono to vlastně na PUF aplikaci. Dobrý. Dalo by se určitě udělat pohled, jakože je to na prd. Určitě s tím souhlasím, ozvláště, když jsem si vyzkoušel jako řadu koloběžek, takže bych mohl říct si, hele, tohle řešení je prostě na prd, protože konkurence to umí udělat jinak. Já si dovolím tvrdit, že by se to dalo tak trošičku zaobalit na to, že se na to musíte zvyknout. Já jsem na té koloběžce něco málo najezdil a dovolím si tvrdit, že jsem se na to úplně plnohodnotně zvyknul. Jo, potom takhle z kopce už více funguje ta regulace, kdy když jedu rychle z kopce, zmáčknu to jenom trošku, tak ta koloběžka, teď už teda nejedu rychle, tak ta koloběžka přibližuje jenom trošku, musím to domáčknout, abych využil tu plnou sílu. Ale zkusíme se tačku tady rozjet z kopce, plyn už mi nic nedává, už jedu 25. Zmáčknu ji trošku a začnu přibrzďovat a tím, jak zpomaluju, tak se to si intenzivňuje. Nebo můžu samozřejmě tu brzdu vzít a zahamtnout to. A ta koloběžka zabrzdí silně. Jo, jde spíše právě o tady ty pomalý jízdy, kdy jedu v pěší zóně, kam můžou cyklisté, to znamená i my. Chci si trošku přibrzdit a ta koloběžka mi to zatáhne malilinka to víc, než bych potřeboval. Dovolím si ale tvrdit, že to není, když to řeknu na plnou hubu, není to na hovno. Je to prostě jenom o tom se na to trošičku zvyknout.
Takže tak. Jinak, řídítka jsou v principu užší, je to klasická konstrukce městské koloběžky, aby ta koloběžka nezabírala moc místa při skladování a přenášení, to znamená, řídítka jsou užší, mají ale příjemné gripy, brzda se ovládá velice dobře a mám pocit, že v poslední době potkávám bubnový brzdy, který najednou z ničeho nic celý příjemně ovládá, tady jako drahnou dobu nebylo, drahnou dobu jsme se s těma bubnama museli jako doslova prát, aby se to dalo vůbec používat, ale tohle je rozhodně příjemnější. Mám tady upřímně řečeno dvě varianty na jízdu. Prvně jsem chtěl jet tamhle a vyšlapat ty schody, ale to budeme zase na náměstí. Tak pojedu sem. Jinak to ovládání, plyn na palec, starý známej, víme to, známe to, umíme s tím, že jo. A já jsem si nejel na špatnou stranu toho chodníku, jej danánky. Tak, a jestli zkusím nějaký malinský dobrodružství. Jeden triček, co vám ukážu, přední brzda, máčknu, otočím koloběžkou. Myslíte, že to zvládnu vjet? Já věřím, že koloběžka to zvládne, ale... Tady jsem škrtnul o podvozek, tak to nebude dobrý nápad. No nic, jak to uděláme? A my tady variantu číslo 2. Myslíte, že to projedu? Víte, jak se vždycky říká takový to, když jako člověk udělá nějaký veřejný průser, tak bude chodit kanálama, tak to je přesně tohle. Jenom má hrabe zadní kolo do toho kopce, jak je tam ten štěrk a občas co z toho štěrku skočí na asfalt. Jako ta koloběžka by to asi vyjela, ale upřímně řečeno pro klid svý duše a přežití si raději pomáhám tou nohou. Zajímavý test. Ty vole, teď jsem se málem... Skáknu, upřímně řečeno. Fakt jsem se ale chtěl vrat. Slyším, že jde něco velkého, takže počkám a pokračujem dále. Deck samotný patří určitě mezi ty klasický městský malý deky. Má ale jednu parádní výhodu a to je to, že vzadu je vlastně opěrka na nohu. Kam vy si tu nohu můžete odložit, ne že byste ji potřebovali kvůli akceleraci, ale můžete si ji tam odložit a krásně si tím způsobem prodloužíte tu nášlapnou plochu, na které stojíte. Je to příjemný. Samozřejmě chci ale zopakovat, že tenhle ten deck prostě není na to, abych na tom jako jel pohodlně 50 km. Zaprvé to ta koloběžka se ani neujede, k tomu se dostaneme. A druhak, prostě už bych se na tom jakoby mačkal, jo. To samý výška řídítek, pro mě asi jako fajn, dvoumetrovýho cápka bych, nebo cápkyni, samozřejmě, by jsme nediskriminovali, nebo toho, kdo se ještě nerozhodl, jaké je pohlaví. Je si nejistý a proto natáčí filmy na Netflix, tak pro toho by tahle koloběžka asi úplně nebyla. Ale neříkám, že jako 192 cm je v pohodě a 201 je blbě, jo? Prostě ta koloběžka stejně jako 99,100% městských koloběžek není pro dvoumetrový lidi. Tak, a když se to hezky sjedeme, zrekuperujeme dolů. No a poslední věcí, o které jsem se s vámi chtěl povídat, je baterie. No má, jestli pamatuju dobře, 14,4 Ah, napětí je tedy 48 V. Reálně se dovolím tvrdit, že s touhle koloběžkou nebudete mít problém ujet 30 km. Ta koloběžka má opět výhodu v tom, že má omezovač. Tím pádem ona vám nedovolí to jakoby, jak to říci, přepálit s tou rychlostí a ždímat tu baterku. Ona vás prostě zastaví něco, jako když si v těch moderních elektromobilech zapnete ekorežim a v tu chvíli to auto jede třeba jenom 90, tak prostě nemůže jet po okresce 110 a ždímat tu baterku. Jo, to jsme se jako brzdění kritičtější dole. Nevím, jestli vy to slyšíte, ale já slyším, jak to zadní kolo chce jít vlastně jako skoro do smyku a nechává si tam jako malinka to, aby se úplně nezablokovalo, abyste si nerozbili hubu. To mi se jako docela vymakaný. A samozřejmě pak jako druhý pohled může být ten, že byste ocenili, kdyby se to kolo opravdu zablokovalo. Jo, to máme zase dva pohledy na věc. Auto, ukážeme nohou a frčíme. Tady myslím si, že jsem vám ukázal i k té baterce. Reálně 30 km je podle mě minimum. 40 vidím jako bez problému s těmi 80 kg, co mám já. Těžší jezdci 90 kg, samozřejmě. Myslím, těch 30 km taky dají, zase lehčí taky. Přiznám se, nevím, jaký je papírový údaj, věřím tomu, že výrobce deklaruje 50 až třeba 70 km. To věřím, že mají změřený s nějakým 70-kilovým jezdcem při jízdě 15 za hodinu půlplný rovině bez větří a měsíci v deskendantu, nevím, lva nebo nějakou kravinu s měsícem, takže jsem prostě něco plácnu. No, každopádně, zajímavý způsob parkování. Každopádně, máme Aprilie, no.
Za mě osobně je to velice příjemné jako překvapení, protože ta koloběžka je fakt jako pěkně vyrobená, což je velice často problém nějakých tady těch jako brandovaných věcí, které mají být super, ve finále nejsou super, ale vezmu nějakou hranu, jo? Juj! Hezky tam to pružení udalo, hop, nadskočilo. A to se týhle z té koloběžky naštěstí netýká, to je slušná nálož tady na uprostřed toho cesty. Další věcí je to, že tahle koloběžka mě velice příjemně překvapila svým výkonem. Samozřejmě nikdo, když vidí tuhle koloběžku, jak vypadá, nečeká, že to poletí prostě 60 a že to bude závodák. Není. Ale v Aprilii, respektive v firmě, která ty koloběžky pod tím brandem vyrábí, se očividně rozhodli, že ten jejich top model opravdu pojede dobře. A ta koloběžka opravdu jede dobře. Vy jste mohli vidět, že když bych to shrnul, tak jsem měl do opravdu nepříjemných kopců a asi v žádném jsem se nedostal pod 20, dobře, 18 km za hodinu. A to je jako fakt dobrý na takovýhle vlastně malý prdítko. K tomu všemu teda desítky gumy, odpružení, který je tam spíš jako pozor průser, já ti ho vykraju, ale nečekej, že se budeš houpat. Ale všeobecně i mi to jako sympatický. Jediný mínus z mýho pohledu reálně je opravdu ta brzda, která prostě v některých momentech je trošičku ostřejší, než by musela být. Nebo ostřejší, prudší. A jak jako já říkám, podle mě hrozná škoda, že to nejde odblokovat. To by byla taková prča, na tomhle stojí ta třeba 35, fakt by s tím byla hrozná prča. No nic, hojte mi do komentářů, co na ní říkáte, mějte se moc krásně a zase příště. Čau. Oh,